Tak já se hlásím v dalším týdnu. Jsme právě 4 týdny po porodu. Je to tedy až neuvěřitelné, že už Elišce bude měsíc, že už jsou ty 4 týdny za námi. Přijde mi to jako včera, kdy jsem se bála, že porodím na Štědrý den, nebo že před pár týdny jsem se dokonce bála, že porodím hodně předčasně a že to bude všechno strašně těžký. Ale všechno nakonec dopadlo úplně jinak a my už tady měsíc budeme pyšní rodiče našeho druhého sluníčka. A jaké dělá teda Eliška pokroky za ty 4 týdny, tak začíná být samozřejmě více vzhůru. Už to není jenom, že pokojení hnedka usne a spinká celou dobu až do dalšího kojení, ale už tedy vydrží chviličku být vzhůru a povídat si s náma a mazlit se a kouká na hračky a na okolí a chce nosit a pokukovat po všem. To nošení má samozřejmě moc ráda. Přijde mi, že pomalu zjišťuje, že když prostě leží a začne plakat, tak ví, že už zaručeně někdo prostě k ní přijde. Začíná se i usmívat, nejenom teda ze spaní nebo takový ten úsměv pokojení, ale už ten úsměv tam sem tam hodí, i když je vzhůru. A pozoruju, že taky začíná více slyšet, protože se otáčí za nějakým hlasem, když nás slyší. Teda je to jenom tak občas, když není zrovna zabraná do něčeho jiného. A zaručeně sebou teda začíná škubat, když teda přiběhne Aneška, nebo když začne tady ječet a mluvit na hlas, takže sebou začíná škubat. Takže už vím, že už více slyší. My jsme začali zkoušet tedy látkové plínky místo těch jednorázových. Jak jsem říkala už v průběhu toho těhotenství, že bych to chtěla zkusit aspoň tedy na střídačku. Tak náš první pokus s látkovou plínou dopadl tak, že Eliška byla po pár minutách mokrá úplně až na zádech a úplně komplet. Takže si spíš myslím, že teda jsem to teda já nějak špatně upevnila. I když teda další pokusy byly tak jakože obdobný, když občas i s jinou příměsí. Ale ten interval té mokrosti se teda prodlužuje, takže snad už se i já zlepšuju v tom zabalování. A nechci to teda hnedka vzdávat, že po pár pokusech, že je hnedka teda mokrá, protože díky bohu za to, že máme moderní dobu a že to ta pračka vypere a sušička vysuší a můžeme pokračovat. Vedle téhle zkoušky těch látkových plynek zkoušíme doma i nošení v šátku, zatím teda jenom doma. Samozřejmě, že se to Alince moc líbí a dopoledne, když tady leží v postýlce a je vzhůru a nelíbí se jí to, tak si ji dám do šátku a třeba spolu uklidíme a ona mezi tím v tom šátku usne a spinka. Já ji pak jenom opatrně vyndám a přendám zase do postýlky, aby se tam narovnala hezky zádička a spinka tam spokojeně dál. Takže s tímhle jsme docela spokojení a teda uvidíme, když s tím vyrazíme někam ven. Asi nejčastěji tohle to chci používat zatím teda na odvod Anešky do školky, protože se mi tam nechce motat s kočárkem, je jich tam vždycky po ránu strašně moc. Takže bych to zatím praktikovala takhle, uvidíme, až trošku povyroste, jestli budeme používat ten šátek víc a víc. Tak tento týden nás ještě čeká návštěva u lékaře, máme první kontrolu kyčlí, tak
Doufám, že to bude všechno v pořádku. Pamatuju si, že s Aneškou jsme byli snad dvakrát na kontrole kyčliček, že měla všechno v pořádku. Takže snad teda i u Elinky to bude v pohodě. No a jak se v tom šestém nedělí daří mě, tak já už se trošku vracím teda do toho normálu. Kila mi rapidně letí dolů, ale myslím si, že to je hlavně tím kolotočem kolem holek, tím kojením, možná i ten spánkový deficit, co zatím mám. I když mě teda nechává vyspat, ale pořád to není takový ten spánek, na který jsem zvyklá, je to ten přetrhaný, takže na to si ještě musí asi moje tělo zvyknout, ale už je to takový mnohem lepší. Jediný teda, co mě trápí a na co se těším na konec šesti nedělí, až si přestanu píchat ty injekce do břicha, protože teda někdy si píchnu tak, že mám obrovskou modřinu. Takže na to už se teda strašně moc těším. Tak já se pro tentokrát a tento týden zase s vámi rozloučím. Budu se těšit příští týden. Mějte se hezky.